Pak jsem se hlásil k Sulíkovi, ale tam jsem skončil prej druhej ve výběrovém řízení, takže Slovensko bylo zachráněno od mých rad. Už jsme mohli vat ten senát. To byla jenom funkce toho, jak donutit prostě tu konzervativní vládu v Británii, aby už ten Brexit prostě provedla, protože jakože ta výhruška byla, když to neuděláte, tak až budou volby v Británii, tak se tam dostane ta Brexit party, že jo, místo vás. Takže dneska sme točili veľmi príjemné video s Martinom Páňkom z Liberálneho inštitútu. A ja by som vám ho ešte chcel predstaviť, lebo je to veľmi zaujímavý človek, veľmi zaujímavou históriou a môžete to brať ako taký teaser na rozhovor, kde sme hovorili o Senáte, o rôznych týchto úpravách, možno aj čo sa týka Slovenska, o inšpirácii, aj čo sa týka decentralizácie, takže určite to si kliknete, to hlavné video. Ale tak sa nám predstav. Tak, dobrý deň. Ja som Martin Pánek, ředitel Liberálneho institutu. Vystudoval som ekonomii na Národohospodářské fakultě Vysoké školy ekonomické, kde jsem psal diplomku, který jsme se bavili v pořadu, a v mezidobí jsem dělal asistenta europoslancům v Evropském parlamentu. A jakým poslancům? Lebo vím, že to neboli Češi, alebo boli aj v Češi nějaký? První byl Čech, který původně byl libertarián, pak se z něj stal něco jako kotlebovec skoro. Tak mám prerod. Pak jsem se hlásil k Sulíkovi, ale tam jsem skončil prej druhej ve výběrovém řízení, takže Slovensko bylo zachráněno od mých rad. Už jsme mohli vat ten senát. Od mých rad slovenskému europoslancovi byli Slováci a celá Evropa ochráněna, ale vzali si mě Angličani, takže pak jsem dělal asistenta dvoum anglickým europoslancům, ale k tomu, když potřebovali poradit nějaký další, tak i těm. Původně teda byli za UKIP, ten se pak taky skotlebovatil, a pak poslední vlastně půl rok pro Brexit party před Brexitem jsem dělal jedný poslankyni, teda asistenta, aby jsme byli genderově korektní. Ano, ano. A nechcem tu prácu pre toho Sulíka, ale porovnávať, ale ten Brexit bol asi zaujímavá skúsenosť, že to bolo niečo, čo sa nedeje každý deň úplne. Jo, jasne, tak to bolo určite zaujímavý a jako hrozně napínavý, že my jsme vlastně nikdy nevěděli, jak dlouho tam ještě budeme, protože ten Brexit byl jakoby schválený, že se stane, ale nikdo nevěděl kdy, že nám ani ten parlament nechtěl podepsat ty smlouvy na celý volební období, protože pak by nám museli dávat odstupný a tak. A my jsme tam vlastně, ta Brexit party, ty eurovolby vyhrála v Británii. Takže my jsme měli největší počet poslanců vlastně ze všech stran v celé Evropské unii. My jsme měli, myslím, 29 poslanců, o trochu víc než CDU, jestli se nepletu. A o trochu víc než nějaká než Movimento Cinque Stelle a takový ty strany z těch velkých států, tak my jsme měli nejvíc. Ale prostě to byla jenom funkce toho, jak donutit prostě tu konzervativní vládu v Británii, aby už ten Brexit prostě provedla, protože jakože ta výhruška byla, když to neuděláte, tak až budou volby v Británii, tak se tam dostane ta Brexit party, že jo, místo vás. Ano. Protože oni dostali jenom 4 europoslance, oni dostali strašně málo. Báli se vlastně, že nebudou mít ani jednoho, protože lidi na ně byli fakt naštvaní. No, takže my jsme tam byli jenom jako taková ta výhruška těm konzervativcům, aby už to konečně udělali, protože jako my z Evropského parlamentu jsme na ten Brexit vlastně, nebo jako naši poslanci, jsme neměli žádný vliv, nebo jenom hrozně malinký, protože se tam hlasovalo o nějakých dohodách, aby teda, když dojde k Brexitu, tak aby nepřestala veškerá komunikace, veškerý obchod mezi Británií a EU, tak se tam hlasovalo o těch jako malých věcech, pak se teda schvalovala ta velká, velká dohoda úplně na konci, ale pro ní byli jako skoro všichni europoslanci, takže to, že my jsme tam byli, na to nemělo vliv. A z tohto prostředí asi išel teda do Liberálneho inštitútu, alebo? Vzpomínal si, že nedobrovolně. Já jsem si myslel, že Brexit proběhne už dřív, takže jsem souhlasil nakonec s tím, že se stanu ředitelem Liberálního institutu,
Přede mnou byl Dominik Stroukal, ano, ale ten se pak rozhodl odjít do biznisu, tak jsme hledali ředitele. Já jsem si říkal, tak jako už budu končit v Bruselu, tak to můžeme zkusit. No, a už mi to zůstalo. Tak z hodou okolností video s Dominikom niekde vám tuto zasvieti. Dominik bol na prvej konferencii Futuregion 2019. A z hodou okolností aj dneska sme mali presne pred tebou stretnutie, takže tá história sa už trikrát opakovala. Dobre, tak ja ti veľmi pekne ďakujem a určite si pozrite aj hlavné video, kde sa dozviete veľa zaujímavých vecí. Díky. Milí naši diváci, chcel by som vás poprosiť o spätnú väzbu na našu tvorbu. Zanechajte nám like, ak sa vám video páčilo. Dajte kľudne dislike, ak sa vám nepáčilo. A budeme radi, keď nám dáte odber, pretože je to pre nás taká motivácia pokračovať ďalej.